Zase okay. Tohle! To píče. O, oh, barvičky zase. A mě se neblobujte. Máte stejnou barvu. Já mám zelenou. Červený zase. Zase. No a tady bude zase červený. Zase za sebou takhle prcám. Padni dolů. A oni nevědí, že jim to zbíjám za zádem a dobrý, tohle máme zabraný. Aha, celou dobu jsem tam taky někdo. Oh. To zase vidět, to Kevin. Je česné. Je ta svinstva. Máme zbyt zelených, oni mají toho nějak veľa. Ne, nemáme veľa. Máte veľa. Máme tak ako ja, víš? Já si také myslím, že by se měli jít po zelených. Ano, pojďme po zelených. Ako? Já bych šel po modrej. Jsem moc zelená. Ale hraje něco. Červený. No mám piješ, jako ty prasa je. Zelený mají 70. Uj, zelený mají ale fakt hodně. Modrý, pridajte. Modrý, pridajte. Au. To není dobré. Pridajte. Tam jeden napkuje totiž, vole. Ty zelený mají hodně. Nice. Jo. Dobre, pohoda. Nice. Pohoda, pohoda. Nice. Jo. Vydrželi jsme to. Dobrý, no. Tak je to prosím 45-45 a nám ještě vole kretena vkuje. Tak jako halo. Však modrý máme 47. Já viděl, že máme oba dva 45, ale prostě my jsme chtěli. To je. Já jsem viděl, že máme 47. Nahoru. A schazujte se. What? Já jenom vyskážu, že to vypokej, že kurva. Já jsem na hoce. Ty tvoje zádama, tak mohl ten blade. Kevin, já už jsem tam byl, debile. Ty to vyhodil úplně to haj. Já jsem tam byl, sáka. Do prdku, vole, čurá. Ty jsi kurvy. Hele, pojď Kevin, ty mu. Ty vole. Počkej, ty nevidíš Rogiho, Kevin. Já jsem na to přišel na tu trasu. Mír. Budeme to tu bránit. Jdu. Ne, píče! Ne! Tak já si jdu pro tebe. Nejdeš! Já jsem taky spadl! Ty vole, nemůžu to nejdřív dojít a pak se mlátit. Ne! A! Ty vole! Hej! No ale ty kocaťák! Bageťák? Tohle je můj půl! Proč je taky můj? Ne! Tady! No, ne, to hráví, vole. Kevin! Ty jsi začal! Ne, ale ty jsi černej! Ty vole, kdo mě prostě parkoval, ale že tě budeš do prdele. Já jsem tě nechal, jinak bych tě schodil. Ne, a go! Jahu, a já! Já miluju disky, já jsem byl lidi, co nejsou ani nahoře. Ne, jako prašti, vole, mě to samo schodil úplně do ale nahoře, vole. To je jedno, no právě. Ne, ty vole! Jo! Já taky. Samozřejmě jsem vypouknul, já když jsem se tam ani jednou nedostal. Já jsem tam byl dvě sekundy, potom a Kevin jebal, tak jsem... Já se tam nedostal za celou hru ani jednou, když jsem mě nespadl. Já tam byl a Kevin, a prolece! Bo někdo zabil, anebo se prostě někdo ztratil. Jeden tady v Kevinu. Maka sala. Ani nesahy na myš, ani nesahy na myš. To je jediný, jak to můžeš dělat. Nesahy na myš. A klidně běž shiftem. A jak se no, zasně, tak se otočí. Docela dost dlouhej, ty. Já můžeš. Jak se... jak se zasně, tak se otočí bachara to. Když Kevin se druhý kanál radí. Tofu? No já jsem měl umřít to? Znova. Ten dětský zvuk, tak hned no, se na to otočí. Chleba už já umřít tak čtyřikrát, ale dobrý. Tak já to nezvládám, prostě. Tak já zase dám na to tlačítko. Ale co? Animace, já se ho jebnul těsně předtím, než se to otočilo. Ty hajzl, jako. Já je čiže 150 euro měsíčku. No tak chleba, neboj se sami. Jsi salačí najebou? Jo. Těsně předtím, než se to otočilo. Já bych chleba vyhodil, mana, bez tak čiže. Já se... Kevin, bych strkal, Kevin.
Kevin. Já to mám já, jo. A pojď až rozkoč. Vyhoď chlebíka vonka. To může jo, cítit. A tebe ti. No, Kartek, vole, přesně to, co jsem udělal já, Ago. Ale mě to jebnulo za tou čáru. Ago. Lazaně, skoč. Skoč pro lazaně. Hej, já mám. Au, počkej. Vyhoď jaga. Šest, jo, to je dost velký počet. Budete mít asi šutry sledé. Vy tam vouknul. Já to čelou čáru. Já to řek. A ne, zase tohle. Ale jsou tam jenom tři, jak jsem to předpověděl. Jak jsem to předpověděl. Ale oni kloužou. Jo, no, oni kloužou. Pojď zašli to. Něco v té krabici. Tak si skákejte vy, ne. Oni v té krabici, vole. Věřím ti, Artur, pěkně, levá. Levej. Pojď to levej, pravej. Levej, pravej rovně. A go, ne, ty Kartek si pravej. Pravej rovně je nejjednodušší kód. Rovně, zkus rovně. Ne, doleva. Zkus rovně. Levou. Leva, prava, leva, pojď. Předtím to bylo rovně, tak to může být levo, to je pravda. Leva, prava, leva, firmy. Leva, pleva, leva. Ago vlevo, a hlavně zkus to nepodívat kvůli za ním. Dobře, Ago to je rozbil. Ago, vkazuj! Zhod ti Aga. Ano. Pak už bývá jenom rogy. Schodí ho někdo nebo? Jednou, já si to budu pamatovat. Hide and seek? No. Seeker have to find it limited if... Seeker and... Oh. Oh, no, tam je nějaký čas, co se to musí... Asi někdo za někým půjde s kackem. No jasně, že se... Má kudlu! Aha! Dva mají kudly! AAAAAAA! Jak ho podle nože. Nice. Za tebou, Kevin! Roky, zdrhej! Už nemáš kudlu! A já nemám kudlu! Já to kudlu! No, protože někoho zabil, takže se máš schovávat. Kde jsi ty druhej? Když někoho zabiješ, tak ti ta kudla zmizí, víš, Rogi? On je hore. Já jsem zabil! Já jsem hodně! Já bych řekl, že mám kudlu! Zdrhej! Je tam kempí! Upadně od toho! Upadně od toho! Já jsem úplně já si dohrál. 8, 7, Rogi je za tebou, jenom zdrhej dokola. A to nejde, to hná ty! Píčovina, no, já se slajdu. To si ho nikdy nemůžeš dohrát. Dobrý, nikdo má kudlu. Pěkně. OK, double a... No protože jak ho máš, šutry. A jste prdeli, vole. Stejně. Tak, jak to předtím bylo, vpravo nebo? Hrát, vole, když tam není šance. Tak jdeš první. Co, oba dva společně, bude sranda. Vyber si stánu a chodí rovno. Dejte si kámenušky papír. Vole, jak? Mám kamerný papír, vole, čau. No počkej, já jdu. Tak já první? Ale podal krbý skrt trčil, než je tam... Levá, pravá, levá, drde, pojď. Levá. Co když to bude rovně? Levá. Předtím to bylo levo, vpravo, vlevo. Je to levá. Co když to bude rovně? Levá to bude. Jo, spadni do vody, to bude nejlepší, máš pravdu. Až 32 sekund. A nezje psa. No vidíš, a ještě jedno pravá. Levá. Tak, vidíš? Já ti to říkal. Tak co, kolik budeš mít? 15, 16? 15. Určitě. Jo. Kevin, ty si to fakt vypol? Nice. On to fakt rage quit do tej trapty, chlapec. No. Kevin.